okouzlen krásnou dívkou, zamiloval jsem se rychle a na první pohled. Netuší, do jaké společnosti se dostal. Vampír se nejraději vrhá na lidi, které miluje. Naštěstí láska? Pane, to by si u nás žádný gentleman nedovolil. Drahá. Utíkej, puste mě. Dokáže i nemožné. Nastup si, já ti neublížím. Jak je možný, že jsi zůru? Pojďme. Hororová komedie Svatba upírů. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.